mimořádné vydání a mimořádní hosté. Osobnosti známe z obrazovky televize Nova spojí své síly do dvojic. Na charitativní účely poputují výhry v soutěži. Chcete být milionářem? S VIP? Nejen porodce Jiřího Pomeje, Cisu Skotskou a Pavla Poulička, ale i vás potěší účinkující známými filmovými písničkami. Doremi. Kurt Russell vezme do svých rukou kormidlo i osudy spořádané rodinky. Na rozbouřené moře za dobrodružstvím vypluje kapitán Ron. Páteční večer na Nově. Prožijte s námi kouzelný začátek roku, ať je váš život jako pohádka. I Markýtka s Honzou překonají všechny překážky a za pomoci pekelných mocností najdou své štěstí. Princesám se přece ručka rýba. Víš ty vůbec, kdo já jsem? Přejeme vám z pekla štěstí dvě. Na nový rok, na Nově.